Vítám vás u ČAP Insurance Talk rozhovoru o jistotách a nejistotách. Tentokrát i o rizicích, kterým čelí samotný sektor pojišťovnictví. Naším dnešním hostem je Jiří Rusnok, bývalý guvernér České národní banky, dnes poradce představenstva Alianz Pojišťovny. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pojištěvní Alianz pomáháte předjímat rizika, jak u příležitosti oznámení spolupráce řekl šéf Alianz Dušan Kvist. Jaká rizika teď pro sektor pojišťovnictví vidíte? Tak, já myslím, že nejsou asi nějaká speciální nová rizika, typická jenom pro pojišťovnictví, ale co je skutečností, je to, že žijeme v době, kterou někteří nazývají jakousi polikrizí, to znamená mnohačetnou krizí, která samozřejmě přináší mnohem větší množství veškerých rizik a jejich kombinací tak já samozřejmě neodhaduju, ne, nepouštím se do nahrazování práce rizikových specialistů v pojišťovně, ale myslím, že vzhledem ke svým zkušenostem, snad i znalostem, mohu něco, něco říct, pokud jde o, řekněme, makroekonomická, ale i vlastně politická, legislativní, systémová rizika, která se týkají vlastně každého z nás a o to více podnikajícího subjektu, jako je pojišťovna. Takže nic speciálního bych zatím nehledal. No a pokud je o ta rizika pro pojišťovny, tak jak říkám, prostě tím, že se svět komplikuje, komplikuje se po všech stránkách a pro pojišťovny, které jsou tady od toho, aby v podstatě svým klientům zmírňovali rizika, tak je ta role složitější. Když bychom se měli podívat na tak konkrétní rizika, jak vnímáte třeba stárnutí populace, což si myslím bylo vaše téma už jako prezidenta Asociace penzijních fondů, nebo klimatická rizika, o kterých se teď mluví čím dál tím víc a pojišťovny vnímají na škodních událostech? No, někde jsem nedávno četl, No, už víckrát, a teď to zopakovala, myslím, ta poslední globální zpráva společnosti Allianz o pojišťovnictví, že v podstatě tady je 5D globálních trendů, které určují vývoj a budou ho určovat v následujících letech. Mezi nimi je určitě stárnutí, deglobalizace, dekarbonizace, digitalizace a dluhy to znamená vysoká míra veřejných i soukromých dluhů. Takže ten tato stárnutí, které v češtině tam není d, samozřejmě, ale A tak demografický vývoj, demografický můžeme to taky vývoj, si tam tak, dát Demografický vývoj, jste mi pomohla, děkuju. Já jsem viděl, že to tam taky nějak bylo zařazeno. Je samozřejmě klíčový megatrend, fenomén tohoto století, který celý toto století bude vyplňovat v podstatě až někdy do jeho závěrečné třetiny, možná celé úplně, protože ty, kteří začali stárnout později, jako ty mladší společnosti v rozvojových zemích, budou stárnout déle samozřejmě. To je pro pojišťovny bezesporu velká výzva, týká se to samozřejmě především životního pojištění a já myslím, že pojišťovny, ale s tímto fenoménem, s tímto věku a délky života pracují jaksi od, od začátku, kdy se pustili do životního pojištění, takže není to asi něco, co by pojišťovny nedokázaly zvládnout. Je to pro ně příležitost? Je to pro ně příležitost určitě, protože samozřejmě se vytváří nová potřeba nebo větší potřeba produktů, které na tuto situaci reagují. Pojištění stáří, zdravotní pojištění, sociální služby a péče a tak dále. Na druhou stranu je to samozřejmě i riziko. To znamená, je to rostoucí riziko, s kterým si musí ty pojišťovny umět poradit, musí tedy správně nadimenzovat ty produkty, správně je ocenit po té biznisové stránce z hlediska nákladů a, a musí zvažovat i další rizika, jako typicky třeba právě ta regulatorně politická. Když jsme u regulatorně politických, jak vy máte potřebu změny systému? Jak by měla vypadat? Protože pokud vím, tak vy jste ten zastánce toho, že zásluhovost prostě musí pryč. Ne, tak jako musí pryč. Já jsem to nejde o volbu totiž podle mého názoru. Obávám se, že u nás bavíme se o české situaci, kdy dominantní je ten takzvaný první pilíř v tom penzijním systému, čili ten založený na průběžném financování. My platíme dnes svým rodičům, prarodičům, a nám by měli platit zase naše děti tak ve starnoucí společnosti, pokud máte takto postavený systém a ta se nedá rychle změnit, tak v podstatě budete mít méně a méně peněz na stále více a více lidí. A pak podle mě do popředí vystupuje ta první primární role toho základního státem garantovaného systému a to je ochránit seniory před chudobou a pak musíte víc přerozdělovat v rámci té jedné generace, čili ubývá vám zásluhovosti, přibývá vám té ekvivalence, řekněme, toho rovnostářství. A potom by v dohry právě mohly vstoupit ty komerční pojišťovny no. s pojištěním dlouhodobé péče a tam už by mohl být rozdíl. Rozhodně. Tak oni už tam vstupují dnes s tím, že nabízejí produkty, které slouží jako forma spoření na stáří. To je jedna věc, a samozřejmě tato potřeba bude narůstat, protože pro stále větší skupinu lidí to, co jim bude moci poskytnout, ten státní systém bude nedostatečné. Takže oni nutně musí hledat nějakou alternativu, a to je prostor pro pojišťovny a další, řekněme, poskytovatele finančních služeb. Ale přesně, jak jste uvedla, existují oblasti, které těžko někdo jiný může nabídnout, což je třeba právě. Pojištění těch rizik spojených se stářím. No, tady nejde jenom o to dožití, ale jde o to, že tam nějaká rizika narůstají v tom poslední třetině života, řekněme, a právě jedno z nich jsou rizika vůbec zdravotní péče, ale pak zejména vlastně jakési soběstačnosti ve stáří. A to si myslím, že je už teď naléhavé a bude to ještě naléhavější. A tam je velký prostor a bylo by velmi rozumné kdyby se našel nějaký rámec, kterým by se to partnerství státu a soukromého biznisu ustálilo a, a, mohlo dobře fungovat vzájemně, prospěšně pro všechny. Jako bývalý regulátor nevidíte v tom riziko? No tak vidím, protože samozřejmě, bohužel, máme už zkušenost a víme, že Politické reprezentace se střídají a řekl bych, v Česku ještě pořád ta kultura k nějaké stabilitě regulace není úplně na nejvyšší úrovni. Takže vždycky tam bude samozřejmě určité regulatorně politické riziko. Jinak tam žádná velká rizika nevidím, protože vždycky by se mělo jednat o nějaký doplněk toho, co nějakého minima, které by měl zajistit ten stát. Ale on není schopen zajistit na odpovídající úrovni pro všechny tyto služby. A pak je ten prostor pro to, aby ti, kteří chtějí, je to pro ně preference, priorita, aby si mohli přikoupit, připlatit ještě další možnosti, které by případně využili. Když mluvíte o tom základu, který má zajistit stát, a potom nadstavba z těch komerčních subjektů, jak vidíte třeba možnost zapojení komerčních pojišťoven do dnes velmi omezeného zdravotního pojištění? Dávalo by smysl? No dnes to prakticky smysl podle mě nedává téměř, aspoň já nejsem teda expert úplně na tuhle produktovou věc, ale nevidím tam žádný velký prostor. Ta legislativa je tak svázaná, že v podstatě ta zdravotnická zařízení, pokud fungují na bázi veřejného zdravotního pojištění, jsou velmi limitovaná v tom, co by mohla nabídnout přes komerční připojištění, taky proto asi se to nerozvíjí příliš. Jsou to opravdu maličkosti. Čili tam taky by bylo velmi záhodno najít nějaký rámec, kterým by se zhodla ta politická reprezentace nejlépe napříč a který by tomu poskytl určitou stabilitu a tím by i dal, jednak by odlehčil tomu základnímu zdravotnímu systému. A vlastně do jisté míry by možná i legalizoval některé věci, které tam probíhají dneska, tak trochu v šedé zóně. Čili tam si myslím, že je prostor velký, ale není to jednoduché to prostě upravit tou regulací a nám se to teda evidentně zatím nepodařilo. Chápu správně, jakýsi nadstandard legalizovat? Jakýsi nadstandard, respektive ano, můžeme. ona samozřejmě vždycky ta diskuze je nejbolestivější na začátku tím definováním toho, co je to ten standard. Že? Ale na druhé straně všichni vidíme, že prostě všichni nemůžou dostat jenom to nejlepší z zdravotního pojištění, protože na to by to zdravotní pojištění nemá a nebude mít. Takže je třeba hledat nějaké tyto možnosti. Když to funguje jinde ve světě, tak nevidím důvod, proč bychom to nemohli zvládnout i v Česku. Dostat tam peníze z toho soukromého sektoru cestou komerční pojištění. Postupně, ale hlavně nějakou stabilní cestou, tak aby se to neměnilo, aby jsme se nevraceli příliš zpátky a spíš to jenom zdokonalovali a rozvíjeli. Vrátím se k tomu vašemu působení jako regulátor, dohled nad pojišťovacím trhem. Jak jste pojišťovací sektor v Česku vnímal? Vždy byl stabilní? Za mé éry určitě, pokud jde o moji roli regulátora, vlastně, když si proberete jenom takovou tu historii posledních, já nevím, 15, možná už 20 let, tak já nevím o žádné pojišťovně, která by jaksi neuspokojila své klienty nebo by nedostála svým závazkům veškerým. Vlastně tady pojišťovny nekrachují, nemáme tady tento typ jaksi, turbulencí. Pojišťovny jsou spíš takovým stabilizátorem toho finančního trhu, protože skutečně oni díky tomu svému obchodnímu modelu, kdy prostě vytvářejí rezervy na nějaká potenciální rizika, tak jsou vlastně mnohem lépe možná vybavená na tu volatilitu doby. A ten český trh si myslím, že je velmi zdravý. Zaprvé je konkurenční pořád silně, to znamená, pořád tam probíhá velký střed, čili klient na tom je dobře, může si vybrat. Vidíme to krásně třeba na těch oblastech pojišťování aut a, a tak dále, ale i dalších. A zároveň jsou tam velmi silné společnosti etablované, které prostě disponují velkým kapitálem. A, takže z tohoto pohledu je český pojišťovací trh určitě ve velmi dobré kondici. Když jste mluvil o rezervách, tak mě napadlo, jak jste vnímal zdanění technických rezerv pojišťoven. Podívejte, to je věc politická. My jako regulátor jsme se na to dívali jenom čistě z pohledu obezřetnostního dohledu. To znamená, jestli tento zásah, trochu nestandardní, jednorázový, nějakým způsobem může ohrozit stabilitu finanční těch institucí. To bylo zřejmé, že ne, protože ty rezervy prostě pojišťovny měly. A jestliže se zákonodárce rozhodne nastavit nějaký způsob zdanění, tomu regulátor asi těžko nějakým způsobem může zabránit, protože neměl by asi ani moc do toho vstupovat. Je to do značné míry politická záležitost, pokud to neohrožuje, jak říkám, tu stabilitu toho systému, což musí ten regulátor samozřejmě vnímat a hlídat. To jsou ty politické zásahy, o kterých už jsme mluvili a politická rozhodnutí například, co se týče i té zdravotní péče. Pohybujeme se v regulovaném biznesu, to si musíme prostě vždycky každý den říkat a má to své výhody má to své samozřejmě výhody. Regulovaný biznis, toho se týká i způsob distribuce pojištění. A čím dál tím víc si pojištění pořizujeme přes zprostředkovatele, přes nějaký multilevel systém. Není tohle nebezpečné? Nestává se s pojišťoven jakási výrobna produktů bez toho přímého kontaktu s klientem? No, pokud by to mělo eh, jaksi, směrovat k tomu, že pojišťovny se zbaví úplně své vlastní distribuce a budou čistě závislé na těchto externích kanálech, tak by to podle mě nebezpečné mohlo být. Ale to si myslím, že nakonec nebude ten případ, že tam úplně nesměřujeme. Přece jenom ty velké, minimálně ty větší pojišťovny si udržují nějakou části své vlastní obchodní sítě nebo nějakým způsobem jsou kapitálově propojené s nějakými vlastními distribučními kanály, takže si udržují v tomto směru určitou míru nezávislosti. A to si myslím, že je velmi zdravé a nutné. A pokud jde o celkově o ten trh, tak tam si myslím, že za posledních 10-15 let se výrazně zkvalitnila ta distribuce díky legislativním a regulatorním zásahům, že už přece jenom ta 90. divoká léta, možná i začátek století jsou za námi, je to vidět. Je to mnohem lepší, než by nedocházelo, jistě dochází i dnes nějakým excesům, ale těch obraných mechanismů proti tomu je už mnohem více, jsou Prověřené, vyzkoušené do značné míry. Takže ano, máme tady převahu té externí distribuce, musíme si toho být vědomi, a je to odpovědnost manažerů pojišťoven, do jaké míry si nastaví, řekl bych, strukturu té své distribuce, nakolik chtějí být závislí na jakých obchodních kanálech. Regulatorně je podle vás nastavena například poskytování možnosti být makléřem, finančním zprostředkovatelem dostatečně? Určitě budou nějaké, vždycky se dá něco zlepšovat, ale myslím, že proti tomu stavu, co tu byl, je to mnohem lepší. Přece jenom už se ta kvalifikace, která se vyžaduje, jako nedá naplnit jenom formálně. Je na to nějaký systém autorizovaný, Čili to si myslím, že ta kvalita, ten tlak na to vzdělávání, že je prostě na mnohem vyšší úrovni. A tak říkám, já nejsem zase tak v detailu, ale nezdá se mi, že by tam byla nějaká naléhavá potřeba rychle něco měnit. Jak obecně vnímáte regulaci pojišťovacího sektoru nejen v Česku, ale samozřejmě i v souvislosti s evropskou legislativou? No, to je na dlouhé povídání obecně, pokud je o regulaci finančního sektoru v Evropě. Na můj vkus to zašlo už příliš daleko. Už ten biznis podle mě je opravdu svázán někdy příliš tím všemi jistě dobrými úmysly ochránit spotřebitele, ochránit daňového poplatníka, to zejména v případě bank ochránit vlastně, řekněme, nekvalifikovaného investora. Vlastně máme tendenci chránit všechny a ve všem, možná i ty, kteří vůbec chránění být nechtějí. Jo? A to komplikuje samozřejmě to podnikání. Je to vždycky hledání té rovnováhy mezi užitečností té regulace pro to, aby nevznikaly ty ty externí, respektive nevznikaly nějaké zásadní prostě -turbu turbulence na trhu a pády, bank, pojišťoven a tak dále. Na druhou stranu je to o tom, aby zase ten svět neskončil jako výroba jenom vlastně nějakých stejných produktů pro všechny, jo? aby tam zůstala nějaká ta konkurence, nějaké to spontánní Prostě prvek té soutěže a iniciativy a, a nějaké tvůrčí energie. Takže myslím si, že by bylo zdravo, kdybychom si dali trochu pohov s tou regulací a chvilku nechali to působit. A třeba po pěti letech si řekli, tak pojďme se podívat, co nám jako nefunguje, nebo co, co je potřeba doplnit. Ale toho se asi nedočkáme. Dá se nějak říct, jaká regulace podle vás dává smysl a jaká už je spíš kontraproduktivní? Tak zase to bude velmi zjednodušené, co řeknu. Pro mě rozhodně dává smysl ta, primárně ta regulace obezřetnostní, to znamená, že regulátor hlídá to, aby nějaké, řekněme, systémově významné instituce nepadaly příliš často nebo nepadaly pokud možno vůbec do do problémů, do insolvence, protože zejména pokud je o banky, ale pojišťovny mohou být součástí jako řetězce, to samozřejmě nakonec zaplatí stejně daňový poplatník, protože bez funkčního bankovního sektoru a vůbec finančního zprostředkování nemůže žádná tržní společnost existovat. Jo? Čili tomu já rozumím, že tady se ochrání se ta společnost vlastně před tímto, aby soukromý nezodpovědný podnikatel, investor způsobil škody, které pak budou platit všichni. Tak tam si myslím, že to má svůj hluboký význam. U té spotřebitelské ochrany, což je řekněme ta regulace té odborné péče, takzvaně se tomu někdy říká, tam ano, dává to smysl potud, pokud mám Řekl bych, takové ty produkty masového použití, a ten člověk je evidentně v informační jaksi nevýhodě vůči tomu poskytovateli a v podstatě téměř jako je nevyhnutelně si ten produkt musí koupit. Jo? Příklad povinné ručení. Čili tam si myslím, že ta ochrana toho klienta je zase na místě. Ale dál už si myslím, že už je to k diskuzi, protože jestli si někdo rozhodne, zase uvedu příklad, dneska se pomalu tady mluví o regulaci kryptoaktiv, jestli se někdo rozhodne si kupovat kryptoaktiva, který všichni víme, že je to typicky riziková investice, něco, co nikdo nemusí dělat nutně, je to jako nikdo nemusí sázet na koně nebo na fotbal tak já nevidím moc důvod, proč to má stát regulovat a dokonce se z toho implicitně mají vyvozovat téměř nějaké garance státu. Jo. To si myslím, že už překračuje jaksi míru zdravé regulace. Johan, každopádně děkuji za ten váš pohled nejen na regulace, ale pojištěvníctví jako takové. Díky za rozhovor. Já děkuji. Přeji všechno dobré. To byl Jiří Rusnok a pokud vás zaujal náš rozhovor a chtěli byste si poslechnout nějaký další ze série Chap Insurance Talk, najdete ho na YouTube kanálu České asociace Pojišťoven nebo ve své oblíbené podcastové aplikaci. Hezký den.